Já vám to řeknu úplně upřímně, na tohle video nemá vůbec cenu koukat, pokud nemáte u sebe jídlo. Tak si pro něco skočte, protože my se budeme dneska celý den spát, a to pěkně v americkém stylu. Skočte, tak jsem skočil. Co, kam skáčeš? Ty nemáš nikam skákat. No. Jeden mrňavej. Násilí ve videu, to nemůže být. Uklidni se, jo. Dej mi jídlo, nebo bude víc násilí ve videu. Jo. Kde mají argentinský steak? 10, prosím, třikrát steak, díky. Hele, čím jiným začít americký festival, než jako pořádným burgerem, takže jdeme tady. První stánek, zdravíčko. Potřebujeme doporučit to nejlepší, co tady máte. Plum burger je... Se švestkou. Domácí barbecue omáčka, laděná slivovičkou. Laděná slivovičkou, no tak jeden, no. Tak jo, jo, tady máte i úspěchy, koukám. Druhý místo. A jako žádný první místo. Je to druhý, ne? Jo, tady nahoře. Pozdní. No tak, krása. Tak, zavoláme osmička. Děkujeme. Tak dobrý, milý první a ještě v Plzni, takže to se těším. Taká slivovička, to bude český. Slivovička, ano, český burger v americkém stylu. Moc děkujeme, vypadá to krásně. Jo, děkujeme. To bych hodně. Hele, Tome, sobota, 11 hodin, tohle. Ideální snídaně, vole, no. Snídaně. Domácí švestková omáčka míchnutá se slivovičkou. Ideální kombinace, kámo. To je snídaně šampionů, kámo. To jsou gejny. Kámo, to je hyper dobrý. Jako sedí na slivovičku. To je OK. Tohle je ultra dobrý. Je to mega dobrý. Zatím to nejlepší, co jsme měli. A my jsme to ještě upřesnili. Jsme na Smíchovský náplavce v Praze. Je tady americký street food festival. To znamená, tamhle vidím hot dogy, New York dog. OK. Měli jsme výborný burger, no uvidíme, co nás tady ještě všechno čeká, protože když se podíváš tamhle, tak těch stánků je tu víc než dost, s extrémně hezkým výhledem. Vidím extrémně hustý hot dogy, ale jako, já jsem byl v Americe, ale jako tohle, to je Amerika na druhou. Jdem na to. OK, zdravíčko. No určitě hot dog, ale ještě vymýšlíme, jaký ten je, protože to nám prasárna, kamo, ale jako, když už točíme video, víš co, prostě, normálně myslíš, jako nešel jsem a nedal si 10 lecí. Takže jsem přišel se přežerem. To je standard v těchto videích, to musíš obětovat pro ty lidi, víš co, oni chtějí vidět, jak to vypadá, jak to chutná. Jak to vypadá, já vám to klidně natočíme. Ne, oni chtějí ty pocity naše, víš, jako. Ale už můžeme předat aspoň chutě, kámo, ať už to má nějakou hodnotu, víš co, a ano, vůně. Ano. Aby se to cítili tady tak. Teď cítím směs ústřic. Takovou Ameriku cítím, no. A ústřice. Z všeho. Ano, ústřice. Kámo, to mají ústřice. Já mám pustím klip, jak se mět ústřice v Japonsku a to stačí. No tak jo. Znova už jíst nebudu. Ale bude. Myslím, jak dítě, co našlo někde jako něco fakt dobrýho, protože podívej se na to, kámo, a takový hot dog si doma jako neuděláš. Trhaný maso pěkně, barbecue omáčku. Žijem život, kámo. A co dobrýho máte vy? Jako jogurt nebo jako potom, čipsy? Potom, co sníš takovýhle množství jídla, tak pravděpodobně si to zkrátil, ale... Ne, to jsou gejny, kámo, to jsou gejny. Lepší než burger? Ale jako, je to Amerika, kámo. Tohle v Asii nenajdeš. Není to tak jako slaný, bych řekl. Když už jsme ten profesionální food channel, tak vám musíme předat ty jako chuti, že jo? Not bad, ale já nejsem takový fanoušek trhaný masa. Jako burger byl třeba o dva levely vejš. Teď přijde fakt specialita pro všechny z vás, co jste koukali na moji sérii z Monbazu. To je hra, která se odehrává v Kanadě. A jediný jídlo, co tam podle mě můžeš jíst, je putín. Já jsem ho nikdy neměl. Je to kanadské jídlo, takže jsme na americkém festivalu, trošku to dává smysl. A kámo, moje premiéra. Já totiž ani nevím, co přesně to je. V té hře si smíchal brambory a sýr nějaký, ale ono to je naše hranolky s vařeným sýrem a omáčkou z hovězího vývaru. OK. Můžeme poprosit i na ten putín? Že nemáme putín, já jsem dneska nevzal. Tak to je zklamání. Na skle. Jedna hvězdička, tenhle ten stánek jste úplně za no. Vůbec tam nechoďte, to je jako... Už tady nebude, až to video vyjde. Ani příště tam nechoďte. Tady mají aljašskou rybí polévku, to znamená, že u té Kanady kousek jako zůstaneme. Yeah. Dobrý den. Můžeme vám to tady omrknout, co vám to tady plave. Tohle je ta aljašská polívka, že jo? Aljašská a tady Mexiko. A když se smícháš, tak je to úplně geniální. Trinku, jenom můžeš, jenom si vezmeme polívku. Děkuju. Tak jdeme na to. Jo. House box. Jo. Děkuji. Mějte se. Já tě neznám, jo, na rovinu, ale tak mě je 40. Tak se spolu vyfotíme a já to pošlu mojí dceři, který je 14. Dobře, tak ji pozdravujte potom. Jo, tak pojď.
super. A všem řekni Instagram asi, že jo? Jakub.house. Tak mi tam vyjde nějaká úplná bomba. Bra. To není bomba. Já jsem mu jenom podobnej. Já si myslím ještě jednou. Na follow vrysi si to vzdám. Tak bude i masoru ty pojistky. Božan, děkuju. Kojí zač. Tak takhle se to dělá. Ty jsou námonomé i ty škeble. Podívej se na to. To je vývar, že jo? To kamo, a to musí si vyřízat. To vypadá dobře. Takže to je mexická s aleskou polévkou. Ano. Jako fakt tam cítím ty plody, kámo. Jako cítím na to moře. Je tam rohotně cítím to moře. Jo, počkejte. No tak... jako... To bude mít co dělat. Že proč jsi nějaký slavný, že kolem mě, tak je. Jo, takže to máme tady výhody, jo. Tak, no tak, to je... Kamo, vidíš? Až prostě followerím, že slavu věci zdarma. Kamo, to ještě paní nevíš, že máš jméno na YouTube. A že mě točíš, jak se utínám pusu kapesníkem. Co? Kondok. Kdybyste nevěděli, už je to, nejsi jenom manažer, editor, prostě pomocník, pravá ruka, už je to můj jako... Režice. A šéf, ano. Takže pane, takže ale, okamžitě mi dej peníze a běž nám koupit kondogy. Ano, ano, pane. Kondok jsem měl naposled v Japonsku. Bylo to s barevným sýrem, tady hádám, že to barevné nebude, ale vypadá to mega dobře, takže tam jdeme. Aby mě Tomáš nezabil a nesmu do mě výplatu. Tady si to, jo, ty si to můžeš nakonfigurovat, jo, to si, totiž. Ano, ano, kamo, to je to jako auto. To prostě konfigurace auta, ano, prostě ano. Chápu. Ty si můžeš dovnitř vybrat, jestli chceš sýra, párek nebo půl na půl. Potom si vybereš, co chceš na vrch a potom si k tomu může dát ještě omáčku. Dietní, bych řekl. Hlavně moje kombinace. Všechny videa, co točíme o jídle, jsou většinou dietní. Takže vole, já pak celý ten tenhle držím dietu, abych musel tohleto zvládnout. Takže život youtubera je náročný. Já se nám číst na to, kámo. Nemusíš myslet na náhodě, jak by to bylo dobře, vole. Máš pravdu. Tomu prostě, je to režisér. Já jako nebudu vůbec jako protestovat. Počkej, já jsem nechal tu flašku. Máte někdo tu flašku? Já toho tam ještě nemí. Dobrý den. Můžem si to u vás nakonfigurovat. Takže, kolega bude diktovat. Podívej, jaký má triko. Zaberu, otoč se, kámo, prosím tě. Co to je za youtubera? To vypadá jako nějaký frajer, že má celá dobrý merch. Housebox se jmenuje. Ha, to neznám. A kolik má followerů? Nějak přes milion. Ty vole, ten borec, to bych chtěl poznat. Kámo, poslouchej, já teď zavedu pravidlo, jo. Po každýho, koho potkám s merchem, tak za něm osobně přijdu, i když si mě nevšimne. A prostě se s ním vyfotím, takže houseshop.cz, vidíte, má to benefity. Introverti. Nejsem. Čus. No vidíš, merch má výhody a třeba jako jsme naskladili opět kšoutovky. Hele, když jsi to tak přirozeně nachomítnul, to máš kamo hrozně velkou hlavu. Má velký mozek, víš co? Chcem se říct, že já mám malou hlavu a malý mozek, jak jsem youtuber. Jako biologicky to tak dává smysl, ale jako... Chápu, prostě, jo. Kamo, tak, ale víš, co se teďka stalo? Počkej, ještě tady takhle vlásky, počkej, no, tak? No, víš, co se stane, až se snaží čepici? No vlásky ryb. Aj. Pozorně, teď přijde ta nejhorší část a to je focení náhleďáků mezi všema těma lidma. To miluju úplně. A dneska vám dokonce ukážeme, jak se to dělá, abyste zažili ten pocit, co přitom musím zažívat. Pobíral jsem dobře, myslím si, že jsem pobíral výborně. Ta cibulka tam je jako fakt dlouho. Je to americká verze. To ne, to je slaninka, to je cibulka. Jak fotíme ten náhled, kámo, když potřebujeme, aby to bylo jako... Takhle to budeš muset držet. Máme problém s focení náhleďáků, když to ukážem takhle, tak ta cibulka z toho přelá. Jsou až moc poctivý, takže kámo, musíme brainstorm, jak uděláme náhleďák. Možná jakože do toho koušu, jakože prostě se takhle... Jo, to vyšlo. Jak to vypadá? No, moslintej mě to pořádně. Je to, vypadá to pohledně. Už to nechci fotit, prosím. Jo. Ještě bez brýlí. Oh, nemáš prvnou pusu? Káš. Ty vole. Znáhleď, jak to je horší, než co jí to video. Přestaň mě házet tu cibulku na zem. Pardon. Kamo, já doufám, že ty lidi z toho cítí, jaké je vose. Točit, fotit ten náhleďák. No počkej, Tome, takže už máme vidoce, už to můžeme jít. Jako podívej se na to, kámo. To je hodně kalorický jídlo. Já mám tam jednu kousku, ti už mi řekl, jakoby, že už dneska nic nebudu. Jako je to prasárna, ale je to víc, já tam mám sejra, koukej dovnitř. Tom si tam dal půl na půl sejra a párek. Já tam mám jenom sejra. Chtěl jsem něco trošku vegetariánského, proto jsem si nahoru dal tunu slaniny. Kámo, na sátru jsem se dlouho nepodepisoval, co jsi dělal? Včera jsem spadl na koloběžce. Takže to je čerstvý, měj se krásně. A bacha, už na tý koloběžce, jo? Tak pojďte, já bych se rád najet, ale... Jste nějaký stejný? Já myslím, že mi nejela ta slivovice z toho burgeru a už jako vidím dvakrát, víš? Top 10 věcí, co
neříkat dvojčatu. No. My jsme si dali pauzu, aby nám slehlo. Je jedna hodina a podívej se, kolik je tu extrémně moc lidí. Tady najednou se tady s Pavlokámo třeba trojnásobně víc NPCček. Takže se musíte chodit ráno, aby tu jako jo, lidi nebyli. Když se otočíš, jak je tady už tolik jako lidí, tak vždycky se otočíš, tak půlka lidí stojí takhle. Jak by byla Slovakia. Když se na to podíváš, jako, na co jsme čekali půl hodiny, kámo, tak třeba tohle. To je fakt jako fakt vizuální zážitek teda. Pohoda, užijte kluci, dejte si něco dobrýho. Díky. Kámo, rychle se mi přijde zase vyfotit, třeba rychle. Vem, můžeš zkusit z masér, já zkusím chorizo, kámo, to vypadá jediný docela dobře. Jako za to očekávání to asi nestalo. Jako nemůže být se vším posvícení. Ten nejhorší takovost, to jsem už jedl. To byla kamole fakt jako chutná tráva. Týpek došel tady natrhat nahoru. Jako moc dobrý to není. Když se sírovou, vypadá velice lákavě. Kámo, pozor, to stalo 240 korun. Ne, to prostě výrobka. Takovost, na tom sejra úplně a v tom takhle kydlí. Kámo, to je přerážka třeba jako 200%. Ne, líbí no ještě. 200%. Musíme si vypálit něčím tu chuť. Pojď, tam vypadá, že je velice sympatický pán. Tady se prorvem lidma. Dobrý den. Něco, měli jsme vedle tacos a bylo hrozně hnusný. Takže bychom potřebovali něčím jako zahnat tu chuť. Zkusil bych určitě tu marakuju, tu bych určitě zkusil. To je v pohodě. Takový jemňouký. Ta jedna, příjemná. A jakou vezmeme druhou? No ta mangová mě láká. Tady už je teda silně pálivé dvě hvězdičky. Tady vás to překvapí, jste jazy. Vzadu, ono to tam projde, je to tam. Už to jede. Skočilo to tam, tam jako. Ty, ale to je dobrá. Chceme tady teda ten grab říznutí katany. Mě zajímá, jaký to ještě řízne katana. Chcete katanu? Ty, a to je dobrá, ale. To je výrazná paprika. Ale na tacos jsem úspěšně zapomněl, máme nakoupeno, takže já jsem spokojený. Když jsme na americkém festivalu, čím jiným to zakončit, než zase burgerem a jdem zpátky do té první restaurace. Čím nám to dneska bylo nejlepší, jako by far, bez debat, takže jdeme si dát ve stejný burgeráně, akorát jiný burger, samozřejmě. Kámo, nejhorší, jak ty lidi na tebe koukají na stejně, že prostě ty už máš jídlo, oni musí čekat, ne? Takže vypadalo to, že mě to nepřeju, ale já jsem si to vyčkal půl hodiny vyprodě. No, to má obrovský den mapát. Pardon, co mi to nepovedlo? Takže kozí sýr. Ano, s mangem. Ty vole. Chceš ho na dupy? Tak pojď. Abyste neřekli, že ho nekrmíme. To je moje první jídlo dne, pomoc jsem tady od rána. Už jsi zkousnul, teď to vyplivni. Mango je výborný k tomu. Ten první byl lepší, ale to mango je dokonalý. Můžeme říct, jak to může být první burger dne, když první byl lepší? Yes. No hele, já už jsem docela napapaný a prosím tě, můžeš mi říct, co tam jako děláte? Můžeš mi to vysvětlit? Kamo. Co děláš? Kamo, pojď sem. Já jsem ti, pojď, půjď do. Kamo, já jsem ti chytil. Ne. Kamo, ne, jdi s tím, ne, okamžitě vypadni. Dupy, ne. Je čerstvá. Jsi strašně moc šikovnej, Tomáši. Tohle chytil se dít tady. Ukáž, počkej, já si čuchnu. Kamo, nepřemešli nad tím. Kamo, ne, je to výborný. Cítím tu vůni Vltavy. Kamo, přestaň nad tím, člověk. No. Je to hnusný. To je hrozný. Dejte like, příště se vyražte taky. My už to asi nebudeme. Jako tady na ty a festival nebo mrtvý. Obojí. Je to se krásně.